Ondřej Smolka, dneska nejlepší hráč za tým Rakic, tak jak nám zhodnotíš dnešní utkání? No, myslím si, že teď se trenér zrovna aktuálně zbláznil, že zrovna mě zvolil po tom trestu, který jsem jaksi obdržel. Ale u nás neplatí tresty, takže já se k tomu krásně vyjádřím. Byl bych rád, kdyby tyhle rozhodčí už to nikdy nepískali a nic takového se nedělo. Ať je to jakkoliv, tak hrajeme prostě amatérskou soutěž a já se nenechám odrbávat hokejko někde kolem krku. A jde mě o to prostě, že zítra mám jít do práce a ne to, aby mě někdo zranil, tyjo, já se tam o něčem dohadoval. Nechtěl jsem být prostě, ale prostě už to vygradovalo do té míry, že když jsme osekávaní horem spodem a pak tam vylučuje něco, že se tam vzducháme, ale tak to je prostě pro mě vtip, jako řeknu to normálně. Ty jsi tady za tenhle vtip dostal 10minutový osobní trest v zápase. Je to tak. Myslíš si, že to nějak ovlivnilo hru celého týmu? Myslím si, protože jsem nehra. Akorát ta první halus, která se mi podařila, ale to je jenom tak, jak se říká, no, jedený hloupý sedlák má největší brambory, že jo, takže jako někdy se zadaří, ale myslím si, že to absolutně neovlivnilo zápas. Jsem rád, že kluci to zvládli a dali ten vyrovnávací zápas, ten gól vůbec a nakonec už to byly haluze, jako to už bylo od štěstí ty nájezdy. Myslíš si, že dneska ten zápas odpovídal, že to mělo dospět do těch nájezdů, nebo to připadá, že jste byli lepší? Že byste soupeře poměrně přestříleli? Tak přestříleli, to je sice hezký, ale myslím, že jak Jirka bude hodnotit, zase nikdo nestál před gólmanem, nedoráželi jsme dostatečně důrazně a tak dále, takže odpovídající výsledek tomu, co jsme dneska předvedli, že jsme stříleli jedna věc, ale měli velmi dobrýho gólmana a tím to jako smeknu chytal velmi dobře, ale samozřejmě Kuba je nejlepší, že jo, náš, tak musíme ho vychválit taky, ale myslím si, že předvedl skvělý výkon. Vy jste měli dobrý vstup do utkání, vy jste myslím dávali prvního góla. Já. Ty dokonce si dával prvního góla. Co se tam potom stalo, že jste dostali toho góla a potom soupeř otočil hru? Myslím si, že to trvalo docela dlouho, jestli si dobře pamatuju, tak 5,7 vteřin před koncem druhé třetiny jsme dostali jen na 2-1, ale ten gól, který jsme dostali předtím, to byl nedůraz absolutní. Prostě někdy dostaneme takový gól blbec a tím se všechno podělá, ale naštěstí se podařilo nějak to trošku zvrátit. Tak jo, ještě něco jsem chtěl vzkázat fanouškům, divákům. No, bylo jich tady moc, takže všechny chci pozdravit za ty vlajky mě hlavně, že jo, ta hymna byla super, jako rozbrčil jsem se u toho, bylo to super. Díky. Tak jo, díky moc a hodně štěstí v další zápase. Díky moc. Jirka Sobek, dneska nejlepší hráč za tým Raptors, tak jak nám zhodnotíš dnešní utkání? No, měli jsme to vyhrát, že jo, že si tě nechybělo moc, no, trochu nám to tam potočili, když si nechali vyloučit hráče a prostě ten jedničkový hráč je tam poznal. No. Vy jste prohrávali od prvních dvou minut, myslím, kdy soupeř dal góla. Potom jste zvládli otočit vývoj utkání. Čím to bylo, že jste potom dostali toho vyrovnávacího? Ty jo, no tak my jsme začali bruslit, díky tomu se to všechno zlepšilo. Mně se tam povedlo jednou ujet, nějak to tam spadlo. Ale měli jsme smůlu na konci, no. Prostě víc štěstička, nepřeje nám, příští sezónu. Přece jenom soupeř už tam byl poměrně psychicky rozpoložený po tom 10minutovém trestu. Měli si toho možná využít, ne? Jo, tak my jsme tam měli 2-3 šance, kdy to mohlo jít do prázdné brány, prostě nám to tam spadlo, měli jsme smůlu, no jim zase spadlo takový nějaký, já nevím, usmrkaný gol, ale prostě tak to asi je, no. To je hokej, prostě asi to chtěli a povedlo se jim to. Potom nájezdy, jak jsi viděl nájezdy ty? No, věřil jsem, že to dáme, ale dneska nás Smolka potopil. Nejdřív nám dal gól, pak se nechal vyloučit, z toho nám padl druhý gól a pak to myslím skoro rozhodl, ne? takže dneska to byl asi jen zápas. No jo, a co ty, co tvůj osobní výkon v dnešním utkání? Začátek špatný, pak lepší, pak špatný. Já jsem tam byl toho posledního gólu na 2-2, ale to tam už bylo tak nás pomíchali, myslím, dva hráči byli za bránou. Já už jsem tam zůstával sám s Dombym a ten to tam šoupl na toho čtvrtýho, no. No. Takže jsi takový hráč do druhé třetiny, jo? Já jsem asi takový hráč na druhou třetinu, no. První se zahřívám, v druhé to tam něco šoupnu a v třetí to zase zkazím, takže uvidíme, no. Příště už to jde. Tak jo, ještě něco, co bys chtěl vzkázat fanouškům, divákům? Ahoj mami, ahoj tati, fanděte mi. Tak jo, díky moc za rozhovor a hodně štěstí do dalších zápasů. Radek Husák a Jiří Otoupalík, dneska trenéři týmu Raptors a Rakic.
Tak pánové, jak nám to zhodnotíte, to dnešní utkání? Začneme u týmu, který byť na nájezdy, ale prohrál, takže Radku. Tak, dneska jsme šli do zápasu s tím, že pokusíme se vyhrát opět, i když v první třetinu to vypadalo, že jsme zase přišli na veřejné bruslení a bylo to takové, jakože jeďte si k nám, ale brzo kluci zjistili a Míša Kurtaničová zjistili, že musí začít bruslit a trošku se to zvedlo, začali jsme bojovat a hráli jsme hodně vyrovnaný zápas, měli jsme i šance, opět jsme skončili na tom, že nedáváme góly a to se nám trošičku vymstilo, kdy vlastně soupeř na konci třetí třetiny vyrovnal a na nájezdě to už je takový vabank, kdo dá, kdo nedá, takže tam to v pohodě. Ale dalo jí hodně. Aspoň jsme viděli trošku nájezdy, no, takže tak. Viděli jsme hodně nájezdy. No, 5, 6. Jirko, jak jsi to viděl ty? Já jsem to viděl, že dneska strašně hezký zápas na pohled, oba dva týmy makali, jeli, snažili se, šance tam byly, jo, třeba když to řeknu první liney, dneska obě dvě, jak naše, tak soupeřová, krásný hokej, prostě nahoru, dolů, tlačili oni, my jsme tam měli nějaké šance, oni měli nějaké šance, breaky, prostě tam bylo dneska všechno, mně se to strašně líbilo, byť to pak bylo trošku pokažený k konci, jsem tam musel prostřídávat dva centry, což vyšlo na Dombáče s Romanem, protože jsme dostali vysoký trest asi úplně za nějaký keci a nevím co, ale nic jdeme jinam, než prozačím. Já jsem tam potom klukům říkal, my jsme prohrávali 2-1, po dvou takových nějakých, po jednom teda vyrovnávací byl soupeř, jsem byl takový slepený, ale myslím, že se zasloužili tam vyrovnat, protože tam měli předtím víc šancí. To tak nikdy bývá, nedáš utovku, pak tam padne nějaký podleďák. 7 minut dokonce já jsem klukům řekl, že to totálně otevřou, že mě úplně jedno, jestli prohrávám 2-1 nebo 5-1, že prostě to chci zkusit, aby to tam prostě šli do té brány. Nakonec jsme z takové trmy vrmy, kde jsme tam 3x, 4x dorážili a konečně jsme se tím pukem šli, tak jsme tam prokopili. To tam vyrovnal. Nájezdy ani nebudu nějak hodnotit, to je prostě babánko. Golmani dneska byli kvalitní a nájezdy a padalo docela dost gólů, ku podivu, takže střelci dneska se projevili. Radku, vy jste dneska zvládli otočit ten vývoj utkání, kdy jste dostali toho prvního góla, pak jste zvládli otočit skóre. Nicméně potom vyrovnávací gól už tady byl zmíněný. Co se v tu chvíli dělo na lavičce? Bylo to nějaké velké drama, nebo a nebylo jste to očekávali? Ten první gól padl zase z toho, jako, jsme trochu nesoustředěnost a ten druhý gól padl z toho tlaku, který soupeř si chtěl vynutit, aby vlastně vyrovnal, což bylo jako logické z jeho strany, takže úplně v klidu. Pak jsem, když jsme dostali góla, tak jsem jim řekl hráčům, ať prostě hrají to svoje. Zase jsme se dostali do nějakých šancí, byly tam šance, že jsme hráli furt to stejné. My jsme zvyklí tady na takové výsledky, buď dotahovat, nebo jak se až vyrovnané, takže tam jsme hráli furt stejně. A myslím si, že to bylo i vidět, že jsme prostě žádná obrana, prostě do útoku jsme chtěli a chtěli jsme to rozhodnout. Jirko, vy jste si tam před tím vyrovnávacím gólem brali time, protože jste šli, myslím, do přesilovky v tu chvíli, nebo do oslabení? Ani jedno. Každopádně, co jste si tam říkali? Bylo to potom to, co probíhalo během toho gólu? Ne, já jsem si využil ten jednokrát na to, protože Ondra Smolka dostal do vysoký trest, 7-minutový nebo 10-minutový, já nevím, kolik se dává. A já jsem to chtěl během toho tajmu přeskládat, aby jsme hráli nějak rozumně, ale přiznám si, že jsem si podělal sestavu během tajmu a zjistil jsem, že ratingově nemůžu dát nikoho do třetí. Nastálo. Vůbec v tu chvíli se přiznám, taková moje nesoustředěnost, jsem vůbec nevěděl, jak to mám přeskládat, takže jsem to vyřešil jednoduše právě, co hráči jsou pořád dnes nelíbě, Dombáčem a Romanem, tím, že se střídali na dvou centra, na dva centry. Ale přiznám se, řekl jsem jim, upřímně jsem jim řekl, ať té trojce neblbnou, ať tam prostě jsou, a když jsou na puku, ať rozehrajou, ať tam neprojíždí a nesnaží se rozhodnout. Tohle mě potvrdil oba dva kluci, jestli mě někdo nevěří, je to jedno, já jsem to, oba dva mě to potvrdil, že jsem jim to řekl, odkejvali mě to, že to je jasný, takže si myslím, že tam ani oni tomu nějak v té trojce třeba vůbec nepomohli, by byl tam žádný závar, jako, co by mohli, prostě říkám, jenom to střídání odjeli, aby tam bylo pět hráčů. To, že jsme vyrovnali s tím, že Dombáč znamená vyšel na druhou lineu, nemyslím si, že by to nějak tam hrálo roli, prostě tam byl a ty druhý
druhý line jsou už tak taky teďka tak nějak vyrovnaný, že tam jako tenhle takový hráč neudělá ten velký rozdíl. Jo, dopad, že sice kvalitní hráč, to neříkám, ale zase nemyslím si, že by tam to bylo tím, že jestli by tam byl on nebo Roman, té druhé, který dneska hrál ve druhé, takže si myslím, že by to vyšlo na stejno, to vyrovnání. Tam spíš tam předcházelo tomu vyrovnání úplně něco jiného, že soupeř nedal asi 4 velký tutovky do prázdné brány. Takže tam jsem Kutkům řekl, že to se nám vrátí a už tam bylo. Radku, ty jsi známý v Superlize jako nejklidnější trenér na lavičce. Nicméně dnešní výkon byl poměrně emotivní. Viděli jsme tě tam několikrát emotivně rozhazovat rukama, potom jsme tě tam viděli dokonce křičet směrem do hřiště. Co se tam dělo? No, trošku mě rozhodilo to, že tam si myslím, že mohl být odpískaný icing, ano, vím, tady hybrid, ale mohli to rozhodnout ve prospěch jako nás, že se to mohlo přerušit. Byli tam dlouho už na ledě, bylo tam horší lajna a dobrusloval hráč z lepší, protože tam to možná nějak vycházelo nějak blbě, že by se to přerušilo, mohlo být, jako se to srovnat. A nechalo se to hrát, byli jsme pod tlakem, zase tam byl nějaký závar, tak to bylo jenom takové. Naštěstí jsme dneska měli Páťu, golmana, který dokázal i něco chytit, takže to bylo trošičku... To jsme měli třikrát sami, ne? Jo, že dneska golman nám taky podržel, jo, takže ten jako zápas byl zajímavý. Chtěl jsem to podržet, kluky jej nabudit, protože jsem měl takové jako informace, že jsem na střelečce moc klidný, že prostě jako neví, jestli tam jsem, tak jsem jim chtěl pomoct, aby se to trošičku to, no, trošičku zvedlo. Pak kluci říkali, že byli taky překvapení, že jsem se trošku rozvášnil, ale myslím si, že klukům to pomohlo, že se snažili, prostě ví, že tam jako mají tu oporu, ale tak je to sport. Jirko, dneska jsme viděli, že Michal Domby si odnáší z dnešního zápasu poměrně citelný zážitek. Řekneš nám k tomu něco? Bude schopen nastoupit k dalšímu utkání? Já se nebudu vyjadřovat rozhodčím. To nemusí být nutně k rozhodčím, to bude k té situaci. Ale je to trošku tím, jakoby... No, byla trmá hrna prostě před bránou, černovalo se tam hokejkama, dostal to pod oko, díky bohu, že dostal pod oko. To dostal o pár centimetrů výš, tak má vypíchlý oko. Nevím, jestli v pondělí bude moc hrát, vidíme, teďka má zavřený úplně oko, takže si myslím, že ne spíš. Já jsem tu situaci třeba vůbec nevěděl, já jsem tam něco vysvětoval. Ne, to byla, říkám, to byla trma vrma před naší bránou, bylo tam asi 4 hráči a najednou se podíváme na náš hráči na zemi a druhý hráč náš bez helmy, jo, dokonce, takže to tam asi lítalo hodně. No. On se tam připletl do souboje úplně jiných dvou hráčů, kteří se tam černovali. Já to, jako to bylo tak nepřehledný, že fakt jako nevím. Já jsem to vůbec neviděl. Najednou to bylo jako bouřce, ono se rozjednilo a teďka to leželo na zemi. Tak jo, za mě je to asi všechno, nevím, jestli vy máte ještě nějaký dodatek, který byste chtěli pozdravit někoho. Já bych chtěl pozdravit Johnny. Ahoj Johnny. V tom případě vám děkuji za rozhovor a hodně štěstí do dalšího zápasu. Díky.